přijďte, prosím tě, za náma Tepe Funkin, a já si tak říkám, že to je zároveň smutek i zároveň radost, protože je smutek, protože teprve letos je to první velká akce kulturního centra. No máš pravdu, je to skutečně jako první velká akce kulturního centra, ale já myslím, že ta radost převažuje nad tím smutkem. Začíná léto a Funkin byl vždycky první jarní nebo první letní akcí, takže pojďme si říct, že prostě začíná léto a začínáme Funkinem jako vždycky. Jako vždycky začínáme, příští týden začíná turnovské léto. Mohl by si přiblížit, na co se můžeme těšit? Turnovské léto je už v podstatě jako letitá záležitost. Každý pátek a sobotu jsme tu dělávali nějaké akce. Letos to bude trošku jinak v tom, že sobotní poslechové večery nahradí taky koncerty kapel a případně divadla. Je to proto, že turnovští umělci prostě dlouho nemohli hrát a my bychom jim chtěli poskytnout ten prostor co nejdřív. Takže jsme se rozhodli nahradit ty poslechové večery koncerty. Takže 13 koncertů a 4 divadla během léta, myslím, budou tady před Střelnicí. Tak to je úplně perfektní, ale je to ještě jedna lahůdka. Lahůdka, já doufám, že to skutečně bude lahůdka. Vymysleli jsme si divadlo na terase, to je úplná novinka. Pořídili jsme malé jeviště, respektive střechu, a na terase vedle velkého sálu, tady na Střelnici, čtyřikrát během léta postavíme divadelní scénu, kam by se mělo vejít teoreticky, doufujeme, že i prakticky, 140 lidí. A proto jsme spolu s Dádou Vajzovou, dramaturgyní kulturního centra, připravili 4 velmi zajímavé inscenace, mimo jiné Národní divadlo Brno. Kulturnov bude. Kulturnov by měl být 9. října, tak doufujeme, že bude. Tak paráda, budeme se těšit. Díky. Sám,